Kdo z vás už běžel? Jaké známe tváře tady vidím, super. Pro ty ostatní, co jste neběželi, tak v místě startu je úschovna, můžete si zde dát věci, které vám budou. Tak ahoj, David, EU-runner. Zdravím z jesenického maratonu, společně s ostatníma teď pochoduju na start, vyzvednout si startovní číslo. Ráno jsme jeli z cíle závodu ze Skřídku, autobusem sem na Ramzovou a zhruba za půl hodiny startujeme. Vyhraješ? Ne. Jak to, ne. Že ne? Musíš, ne? Co ty, David, vyhraješ? Nevyhraju, já to natáčím. Konkurence slabá, ne? Dneska je, teď je to slabý, že jo? Je to nabušený úplně perfektně teda dneska, no. Tak, zhruba 10 minut do startu, tenhle začátek je celkem běhací, takže čekejte, že poběžíte hodně rychle, první asi kilometr a půl až ke korytu Vražedního potoka. Je to lehce nahoru, lehce dolů, ale taková celkem pohoda. No a pak to začne stoupat. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead. Everything you know that you can get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. Tak jak jsem říkal, první kilometr a půl lehce nahoru, teďka běžíme dolů a dokud se nedostaneme k rozcestníku Vražedního potoka, tak to bude furt na pohodu. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself. Přístřešek u Vražedního potoka a od teď už to začne pořád stoupat. Feel alive, find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. Dostali jsme se na silnici, na který se dá trošku odpočinout. Máme za sebou 3,4 km a teď to zase začne stoupat nahoru. Ale aspoň chvilkový odpočinek. Obří skály jsou za námi. Čeká nás posledních necelý kilometr stoupání na Šerák. Teď už je to kousek, ale zase je to pořádný kopec. Tak, něco přes 5 kilometrů a kousek přes 1 hodinu a jsme u chaty svatého Jiří na Šeráku, nebo pod Šerákem. Teď už to bude trošku jednodušší. Chvilku poběžíme dolů. A pak zase bude stoupák, ale už ne tak hrozný na keperník nahoru. Ale už to začne být běhací. Pokud jste si tady pošetřili síly, tak se vám pak budou hodit a poběží se vám líp. Tak jo, tady bude občerstvovačka teďka. Sedm a půl kilometru, keperník. A teďka jsme nejvýš v této půlce běhu. Vyšší bude potom už jenom pradět, možná Petrovy kameny ještě. Tak, teď to půjde na trojmezí dolů. Teď to jsou 3 kilometry mezi trojmezím a vřesovou studánkou a tenhle úsek je hodně běhací. Takže tady to můžete trošku pustit. Jsou tady chodníčky, občas jsem tam láto, ale dá se tu běhat pěkně. Takže konečně troška odpočinku. Tak, vřesová studánka. Ta poslední část byla trošku stoupání. Ale teď už jsme vlastně nahoře. Za chvilku naběhneme na štěrkovou cestu. Dvanáct a půl kilometru, pořád běžíme po sypaný štěrkový cestě směrem k Červenohorskému sedlu. To bude za kilometr a půl. No a v Červenohorském sedle bude občerstvovací stanice. Takže něco k pití, něco k jídlu. A navíc, co je dobrý, že tam budu mít vlastně třetinu cesty za sebou. Pradět, tam budeme tak za 2 hodiny. Dneska to štípe.
strašný vedro na mě. No teď jsme běželi po červený značce a teď z té červený na chvilku sklouzneme a poběžíme po žlutý a pak se budeme vracet lesem neznačenou cestou. Bude to označený fáborkama. Ale tenhle úsek je tady zřejmě proto, že je to testovací úsek pro adepty do horské služby tady v Jeseníku. Když se chcete stát členy horské služby, tak tohle je součást nějakého 15-kilometrového kolečka, který musíte zaběhnout, tuším, za hodinu 20. Takže nic jednoduchého a ta trať vede přímo tady. Je to po rovince teďka chvilku, pak to začne trošku stoupat, ale nic hroznýho. Tak, tady odbočujeme ze žlutý turistický značky k velkoklínský boudě a odtamtud se vracíme potom zpátky na červenou. Devatenáctý kilometr a teď to pár kilometrů bude nahoru dolů, nahoru dolů. Nejprve teď jsme byli na Klínovci, z Klínovce vyběhneme na Vírovku, z Vírovky se běhneme dolů a potom zase na Malý Jezerník, pak zase kousek dolů a potom na Švýcárnu, kde je občerstvovačka, takže nějakých 5-6 kilometrů nahoru dolů, nahoru dolů. Tak, Malý Jezerník, jsme přesně v půlce. Tak, ze Švýcárny na Pradě se běží po silnici. Už se na to startovní pole celkem roztrhal, takže přede mnou daleko běží nějaký běžec, za mnou daleko taky. Ale v podstatě jsem tady sám, takže celkem uvítám, až se za chvilku napojím na hlavní silnici z Ovčárny na Praděd a budu potkávat spoluběžce v protisměru. Pradě je za mnou, teď už jenom se běh na Ovčárnu, tam občerstvovačka, poslední drsný kopec a potom už z kopce dolů do cíle. Občerstvovačka na Ovčárně je přede mnou, do cíle zbývá už krásných 12 kilometrů. Tak tohle je hlavní občerstvovák. Třicátý čtvrtý kilometr, 8 kilometrů do cíle. Od Vysoký Hole už to běží pořád dolů nebo po rovince. Takový pohodový terén, takže se dá běžet. Je to super. No a za pár kilometrů je Jelení hřbet, nebo podle Jeleního hřbetu poběžíme k Jelení Studánce. Tam bude poslední občerstvovačka. Asi voda, jonťák. No a pak už přes ztracený kameny dolů na Skřítek. Už je to kousíček. Jelení Studánka, poslední možnost načerpat si vodu. Do cíle je to 6 kilometrů, takže paráda. Ahoj. Tak jsem kecel, je tady ještě jeden malý kopeček, 5 kilometrů těsně před cílem. As
Posledních pár stovek metrů do cíle vede po asfaltu. No ale to už vydržím. Nohy mě bolej, mám toho plný zuby, ale dokázal jsem to. No, takže díky za sledování. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte sledovat můj kanál. No a jestli se neuvidíme dřív, tak příští rok určitě na jesenický maraton. Ahoj. Kotulek z týmu Kotulek Athletic.